Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 7. 32. 19. 8. 6. 27. A číslo 18. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 1. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 1, 4, 1, 6 a 1. Všem výhercům gratulujeme.